Já jsem Jiří Syrovátko, narodil jsem se v roce 43 v Náchodě. Po absolvování gymnázia jsem šel na strojárnu vysokou školu do Liberce a v té době jsem taky začal spolupracovat, nebo mě polapila chuť motoristická, a tak jsem hnedka začal už od pionýra tenkrát, což byl malý motocykl, tak v tom v 15 letech jsem absolvoval nějaký takový ty sranda podniky a jízdy zručnosti, a pak jsem se dostal do party motokrosařů v Náchodě, který si motorky stavěli sami všichni, motory upravovali, všechno se vyrábělo po dílnách, každý měl nějaký řemeslo, tak se to dávalo dohromady. No a já jsem se snažil získat nějaké znalosti taky i díky škole, protože jsem chodil v Liberci na techniku, takže jsem mě podařilo i u toho závodění absolvovat aspoň tu školu. A takový vrchol pro mě byl, že jsem z těch krajských závodů takový nebo tu úrovní menší, jsem díky známosti a díky věku jsem se dostal do Dukly Olomouc, kde jsem sloužil jeden rok na vojně, ale v podstatě jsme byli uvolnění na motoristickou, na tu činnost, co jsme dělali. Tam byla Dukla Olomouc, tam bylo asi 8-10 lidí vždycky, takový ty, byla to taková odnož pražský Dukly, kde byly ty vrcholoví, ty tři reprezentanti a dva nějaký v záloze. Tomu byl plukovník Mošna tenkrát a ten mě každý závody, každý motokros, kde jsem byl, tak vždycky jsme se jako bavili a on říkal, jo, já s tebou počítám, půjdeš, to já si tě vemu, budeš, co bych si tě nevzal, že jo. Tak si mě vzal, ale protože taky měli problémy v ty pražské Dukle s tím vším a byly tam další různý tlaky, tak když přišlo kosa na kámeň, tak mě pál, jo, do Dukly půjdeš, ale já tě nemůžu vzít do Prahy. My máme pobočku takovou v Olomouci, tak jsem byl v Olomouci. Já jsem byl rok na vojně jako absolvent, že jo. Tak v Olomouci byl Václav Venca, Švastal, jako nejlepší takový kluk, který se dokázal tam prosadit i do reprezentace několikrát. A pak dalších 16 takhle. Tak já jsem po těch dvou letech, co jsem to dělal jako amatérsky takhle, tak jsem dostal motorku, naučil jsem se kupu věcí od těch ostatních lidí. A ten, který to tam vedl, Zdeněk Strnadl, tak byl dobrý na to, že jako dával důraz na fyzičku, takže on nás honil každý den pomalu někde. A tak to bylo dobré, co člověk cítí až celý život, že to v něm zůstalo. No a po roce závodění v ty Dukle, nakonec jsem díky tomu, že jsem nechtěl jít z Vrchlabí, tak jsem nastoupil dva automobilky po vojně a tak to jsem se tomu dál věnoval jako koníčka. Jezdil jsem mistrovství republiky, byl jsem do nejlepší, jsem byl do 10. místa z těch 35 lidí, co to mistrovství jezdilo. No a protože jsem nastoupil do Škodovky, tak to netrvalo dlouho a za dva měsíce jsem seděl v soutěžním, tenkrát to bylo MBčko vlastně jako závody, tam tomu byl inženýr Hockvens, tomu ty stáji. Skončil jsem v horšovském týmě na mistrovském motokrosu, protože jsem, no jak je chumel po startu, tak to, tam to bylo vždycky divoký, vždycky nebyl problém si tu nohu někde zapomenout nebo u soupeře a tak. Tak prostě jsem, myslím si, že sám za přispění samozřejmě někoho, tak jsem při pádu si zase zlámal nohu na šestí druhou, takže jsem měl zase pauzu 4 měsíce vlastně, než se
tohle to zavělo, tak jsem v Dukle skončil tak, že jsem po uzdravení a po dvouměsíčním propuštění z vojny vrátil motorku a díly a co jsem k tomu měl. A tím skončila moje motocyklová éra a nastoupil jsem, nebo už jsem byl nastoupený ve Škodovce v Boleslavi. A tam jsem samozřejmě hned první den, co jsem tam přišel, tak už jsem byl odpoledne v té dílně, kde se ty auta dělali a začal jsem tam dělat. A pak ten Jerry Lokvenc, který tomu šéfoval, tak pane, víš co, my nemáme nic, my potřebujeme vlastně spolujezdce, ty to musíš znát, když to znáš motorky, tak víš co, to auto to dělá stejné věci, že jo, akorát to má 4 kola. Tak si sedneš tady vedle a potřebuji dát dohromady mladou posádku, tak nás dal dohromady s Pepikem Srnským a tak jsme začali a podařilo se nám v první sezóně udělat hnedka mistry republiky v té stíně. A sice jsme byli jako oficiální tovární tým, ale my jsme dělali po práci všecko, co jsme nedokázali zatajit, a po tajmu samozřejmě, že pro nás taky vyráběla občas nějaká nástrojárna ve fabrice a věci, které jsme nemohli dělat sami na ty ruční dílně, tak jsme museli někde sehnat. Pomáhali jsme si samozřejmě v Boleslavi ve vývoji a to byla to taková dobrá parta, která si každý zapadal do nějakého toho kolečka. My jsme viděli, že nemůžeme být tak dobrý, jako jsou ty kluci v tom vývoji, kde byl tenkrát Jarda Bobek a Horsák a tyhle ty věci. Pamatuju všechny, jako když jsem tam já přišel jako nový, všechny brali mě jako kamaráda okamžitě, žádný povyšování, oni jsou jen něco víc a poradili, pomohli, něco se tam vyrobilo samozřejmě, co nešlo vyrobit jinde, tak jsem zapadl do toho, takže prostě ta technika tam byla no, ne složitá, ale muselo se s tím pořád buď dělat, pořád něco vyvíjet, ale to jsme měli tu oporu, že jsme měli základnu v tom vývoji a v podstatě jsme mohli navázat na to, co se tam vymyslelo. No, takže já jsem se ve vrchu bíral do party, nebo mě tam takhle posadili, že ještě jsem zapomněl, já jsem jezdil motokros 4 roky předtím, jezdil jsem mistrovství republiky, tu motorku jsem měl ještě tam a teďka tyhle ty automobilisti v tom vrchlaví začali mít takový ty řeč, ty seš blázen, teď se můžeš zmrzačit. To, já už jsem nohy měl zalámanou ruku, taky všecko, zaplať pánbůh, jen takové lehčí věci. A tak prostě vychvalovali, jak to je bezpečný, že jo, načež za 14 dní ten starší Olda Brunsvík ve snaze být co nejrychlejší, tak samozřejmě se dostal někde na krajnici a udělal 2 kotrmelce a zlikvidoval celé auto. Takže jsem říkal, no, to je fakt, to je lepší než ta motorka. No. A takže dali jsme se dohromady se Srnským Pepikem, tu činnost tam by založil pan Lokvenc, inženýr, a ten jezdil se Srnským a Brunclík 1 byla druhá posádka, další. tak my jsme navázali na ně a během roku jsme pak došlo k nějakým distančním změnám, že ve Vrchlabí můžou být jenom 2 auta, jo. No, tak jsme my tam jako mladí nás tam teda nechali a začali jsme se s tím Pepikem Senským nějak vyvíjet. A měli jsme, myslím si, tu výhodu, že jednak on byl vášnivý taky jako mechanik, takže on si kupu věci dělal sám a jako byl rád, když věděl na tom autě o všem prostě. A
tak jezdil motorky, takže on taky měl ten cit v tom zadku, jak se říká, že motorku musíte sejtit v zadku, kam se to hejbe, kam se to hejbe. A v autě to je taky podobný, tam proto musíte být napevno udělané, abyste ty jemně ty všechny snahy, co to má, vybočit doleva, doprava nebo do vzduchu, tak abyste mohl dělat patřičný zákroky proti tomu. Ale tím, že on jezdil motorky, ten Pepík, tak a taky v zimě třeba blbý motoskering, jak se jenka to, ale i tam se byly návyky z toho, že na tom kluským se musí umět pracovat s plynem, ne, jo, musí to, se to být akorát, aby se to co nejvíc síly předalo na to zrychlení. A takže my jsme během prvního roku se usadili do ty tovární sestavy a dva roky jsme tam takhle vydrželi. Dělali jsme mistry republiky dvakrát v rally, že jo. No a potom došlo k tomu, že byly nějaké direktivy a šetřili se peníze zase ve fabrice. Takže ta činnost se tam ve Vrchlabí sklapla a zůstala činnost v Boleslavi jako v hlavním závodě a takzvaný Česaně, což je vývojová základna v Mladé Boleslavi. Měli jsme základnu, měli jsme myšlenky a měli jsme vize, které a to, co se v Boleslavi u těch zkušenějších, jako i v té oficiální zkušebně, ono to tam nebylo taky všecko, že se dělalo všecko jako oficiálně, jako vývojový úkol, nebo většina věcí se narodila prostě živelně a v tom, že tam byly samozřejmě všecky starší vysloužilci, počínaje bobkama, židem, horsákem, že jo. Takže z toho jsme samozřejmě čerpali a na základě to bylo, včetně ty motoražiny, kde jsme taky ty kontakty tam měli a ten Pepík Srnský, jako když nebyl v tom vyučený, tak se to všecko naučil a dělal to už jako dřív. Takže ty auta tam vznikaly tak, že jsme si i ty motory jako sestavovali sami takhle. On v té Boleslavi byl taky třeba 2-3 měsíce jako na zkušenou a tak jsme takhle to všecko dávali dohromady. Kluci, ty mechanici, ty byli všichni z fabriky, každý něco uměl. Někdo uměl obrábět, někdo uměl dobře svářet. Někdo to musel dát ty myšlenky a jak se toto. Ale pak jsme spolupracovali s celou tou, mezi tím se v Boleslavi narodili. Taky další ty čtyři stáje vlastně a v Kosinách další byl Jirka Šedivej a tam byl Jarda Jelínek a Kvajzár a všechny tyhle ty lidi. Takže to byla taková parta, si myslím, že to je neopakovatelná záležitost už dneska, protože díky tomu, že ty auta se daly vlastně postavit a nakoncipovat na základě ty sériové produkce, akorát to museli být, motor je byla jiná záležitost, jo? To muselo být prostě jinde a řada dalších věcí, ale aspoň ten základ vycházel z toho, že se dalo na čem na tom stavět a my jsme museli věnovat tyhle komponenty, aby byly účelné a v rámci těch regulí ty sportovních řádů, které říkali, co se může na těch autech dělat, tak tam teda bylo samozřejmě, že jo. Občas se tam odzkoušel i něco navíc, no. A zase jsme byli v takové té dobré kompenzaci s těma vývojářema, protože kolikrát budu říkat věci, které bych neměl říkat, ale to byla doba taková, že kolikrát jsme v té vývoji a v koncertku jsem měl asi tři spolužáky, kde jsme ze školy, že jo. A tak, protože jsem tam taky chodil, tak se několikrát stalo, že
mě takhle zatáhl někdo stranou a řekl, hele, já mám tady něco nakresleného, já mám vyrobený i díly, už může se to namontovat do auta, ale já se tady nedostanu do toho programu vývojového, mě neberou prostě. Takže jsme kolikrát taky v autech měli nějaké věci, které jsme nelegálně jak si zkoušeli a něco se samozřejmě uplatilo, něco ne. Pak už jsme dál jsme to neskoumali, nevěděli, že jo, ale tak jsme se snažili taky třeba jednak si pomoct sobě a jednak jsme možná pomáhali taky tomu celkovému rozvoji, protože ono v těch tím, že ty auta vycházely ze sériových, tak se tam dalo odzkoušet kupa věcí, třeba na životnost ne, to muselo být nějaký kilometry, že jo? Ale v takovém tom extrémním namáhání nebo namáhání, který auto sériový pak nikdy ani nedostane, tak jim sloužilo k tomu, že viděli, aha, tak tady máme slabé místo, tady se něco kroutí, tady, tak tam si mi dá silnější plek, nebo se tam přidalo ještě podložka pod to, jo, aby to, no takže tam to fungovalo. Fungovalo takhle a my kariéru jsme s tím Pepikem zakončili v supersportu takzvaným, což byla tenkrát jako zbraň na konkurenci a hubáčka s Alpínou, což je nadsazený, protože na tu Alpínu to nemohlo nikdy mít. To auto už tím, z čeho vzniklo, tak nemohlo mít ty parametry, poměr váhu k výkonu a tak dále, všechno to podvozek. Ale přesto si dokázalo to auto udělat konkurenceschopným a i další ty roky, kdy už my jsme tady ve Vrchlabi u toho nebyli, tak pořád ještě to po těch evropských rally, když se někam jelo, tak to pořád ještě těch pár sezon sloužilo. No. A tam pak nastoupil Křeček, což byl takový svědomitý nebo prvního svýho druhu, že se vzal do fabriky někdo, kdo jako zvenku, že jo. Ale to jsem ten tomu dal taky pořádný důraz a směr, protože on byl strašně důsledný a za cenu toho, že s Grekem se musel tvrdě vydiskutovat nebo i vyhádat, tak si prostě prosadil, že tam ty věci chtěl a i když třeba nebyli zpočátku v jiných autech, těch závodních, tak řada věcí, které on tam do toho dal, tak se pak běžně používali, že jo. No a tím ta éra pomalu končila, protože jak přišly modernizace a změna koncepce, přední pohon, to ještě ten Křeček jako stačil absolvovat, to už my jsme u toho nebyli, to už nebyla naše ta záležitost, ale sledovali jsme to, takže pořád člověk k tomu má nějaký vztah a kdykoliv se s někým potkám, tak jsou to dobré vzpomínky. No. To vzniklo, co jsem si já jenom přečet někde z historie a z časopisů různě, jak to vzniklo, ale prostě vzniklo to z toho, že někdo usoudil z těch našich předchůdců, že když už se sedějí v tom autě dva, takže jenom aby držel basu s nářadím pod sedačkou, že to není, a udržoval jako navigaci klasickou, že jo, tak se prostě začaly používat přednášení těch básníček prostě v tom smyslu, že se našli nějaký signály, které by pomohly tomu jezdci nebo tomu řidiči k tomu, aby měl návod nebo aby měl jistotu. On nikdy nemohl jet poslepu, že? Ale aby měl jistotu a zmenšilo to samozřejmě hlavně únavu taky. Tenkrát si jezdili ty rally, to bylo 2 dny a 2 noci a nespal se u toho ani. Jo. Takže
Byla přestávka, ale kdo jako usnul, když byla 3 hodiny přestávka. Půl hodiny jste dával auto do uzavřeného parkoviště, pak jste se museli jít na aspoň slušně najíst. A ono za chvíli se zase sedlo a jelo se znova. Způsobu zapisování je samozřejmě moc, jak se to postupně vyvíjelo. Někdo měl jenom třeba 5, 6 symbolů, je 5, 6 čísel. Jednička byla naplno, že jo, se dala i zatáčka, jo. Levá jedna byla prostě naplno. Pak byly ty pomalejší stupně, až ta pětka byla. Na jedničku se nikde nejezdilo samozřejmě, tak na dvojku, na trojku. Někdo to měl na kvalty třeba, že jo. Jo, že to byla levá 3 plná, levá 3 F, fiu, jako by, tak byla, věděl, že na trojku může jet plně vytočenou, a i když tam neviděl, že jo, takže to bylo takhle. Nevýhodu to mělo to, že jste trénoval s nějakým autem, který mělo nějaký tachometr a ty kvality neodpovídaly samozřejmě tomu. A to my jsme si, když jsme to používali, tak to už se podle okem taky vidělo. Jo? Podle poloměru táčky asi z kopce taky může být trošku jinak do kopcička zase. Takže to se dělalo takhle. Pak se jezdilo taky podle tachometru, což byla taková začátečnická záležitost, třeba nevýhoda, že když jste trénoval v jiném autě, tak to neodpovídalo, že jo. Toto auto soutěžní mělo jinou převodovku, jiný odstupnění a točilo o 2000 otáček víc a tak dále. Tak to bylo a pak nakonec to vzniklo tak, že si každý udělal nějaký symbol, jenom třeba číselný. Levá dvě byla, měla nějaký ten, ale on věděl, že to musí jet na dvojku, třeba na trojku a to ono, pětka, šestka, nebo to bylo plno, že jo. Teď k tomu byly nějaké ty navigační věci, protože když jsem držel rozpis, tak už jsem nemohl koukat na itinerář. Samozřejmě itinerář byl někde to, ale to pak si nestačíte obrátit stránku třeba, že jo. Ta špička měla už tenkrát ty auta, co se s nima trénovalo, dělal rozpis, tak mělo odpovídající tomu závodnímu, jo. Což jsme nikdy neměli, tak pořád se muselo u toho trochu improvizovat, ale když se to ne vždy jako povedlo, tak jak se začínalo třeba první rychlostský, tak to okamžitě bylo vidět, že už tam něco nehraje a už jsme se tomu přizpůsobovali. To, co měl Rieger u Hubáčka, že jo, bylo úplně něco jiného, co měli něco, co to bylo takový perfekcionista, že to no. A pak mu říkám, je, ale teď to stejně nestačíš odříkat, ale jestli to odříkáš, tak on to nemůže všechno přijímat, že jo. A on říká, no to víš, tak to asi jo, ale Láďa mě rád poslouchá. Takhle, co jsme pak jezdili ven, tak i ta evropská špička, když jsme jeli to mistrovství Evropy, tak když jsem někde nahlíd vždycky k někomu nebo se slušně zeptal, tak to každý použil taky tak nějak něco jiného. No, to už se nějak vyvine, že jo. To ono musíte pořád koukat na to, co se děje. No, já jsem asi měl tu výhodu, to ten Pepik věděl, že jsem jezdil motorky, motocross, to je to samé, tím heftem ovládáte smyk, že jo, musíte přidat jenom tolik, aby to zadní kolo sice lítalo bláto vzadu, protože vy to motor musí zabírat, ale nesmělo to být moc, protože to pak už je zase ztráta, no. Tak v autě to je podobné, má to akorát 4 kola, což je někdy dobré a někdy to není dobré. No. Plánek a itinerář a mapu. Hlavně s tou mapou umí málo kdo dělat jak to znám, tak většinou to tenkrát většina lidí nedělalo, jo? Protože to bylo pro ně
prostě ztráta času, nebo já nevím, někdo měl mít fárově, nebo opravdu, že si sedl do auta a nic jiného nedělal, než ani třeba nepřipravoval to auto, jo. No tak já jsem se cítil zodpovědný za to, že o ten výsledek nám jde, no tak terén přečíst ty mapy je docela, to se já si myslím, že je docela důležitý. To není zase žádná věda, to je chce jenom chvilku toho času, že jo. No a to já jsem takhle zpracoval, už jsem řekl Pepikovi, hele, tady jsou tři etapy, to už jsme si tak věřili, že jo, tři etapy tam nemusíme jezdit, je to průměr, já nevím, 55 a je to z poloviny po státovce a tohle to jsme to. Ale tyhle ty lapáky takzvaný a ty věci, to jsme třeba tu Vltavu, když jsme byli druhý, tak to jsme měli celou noc, celá noc byla takhle natrasovaná vlastně. My jsme byli taková skupina, pak když byla ta doba, kde politika byla taková trošku nadřazená, tak jsme měli taky samozřejmě problémy s tímhletím věcí a takže se to muselo vždycky nějak dávat opatrně. Takže mně se podařilo za 3 roky přesvědčit kádrováka, který zásadně byl proti a kdy na každý poradě uřídíte a ty závodníci stojí to peněz a tak jak tam není a oni tam pijou pivo, ale pivo, když jsem odpoledne po práci byl, on, tak já jsem pivo třeba pil, ale nikdo to pivo musel. Tak to nebylo jednoduché, no. Který lidi na to dojeli, že jo? Že jako to razítko nedostal a nemohl jezdit. V lednu se začaly dělat jako nominace, kdo bude za fabrik, kdo tam bude, včetně mechaniků, a pak se muselo poprvé ptát, a to se dalo na zvláštní oddělení a na kádrovákovi, že jo, a se tam hledalo, kdo co, no a kdo je kde a kdo není kde. A jestli někdo nepomlouvá socialistické zřízení. Tenkrát byl ve fabrice pomalu nejmocnější muž kádrovák, že jo. A ten kádrovák byl předseda komunistické strany na ty fabrice. Já jsem ve straně nebyl, nikdo tam ve straně nebyl. A teď, když jsme kvůli výjezdu do zahraničí museli mít předběžný souhlas toho stranického výboru, tak tenhle ten čertík se mohl posrat z toho a zbláznit. Ten skákal metr do luftu, ten mě nemohl ani vidět, ani mu na dvoře potkat. A já vám ukážu, údržná pěst dělnické, kádrový odbor je údržná pěst dělnické třídy. Ten mluvil tímhletím způsobem. To já nemůžu tady dopustit a já budu dělat, jdu do Boleslavy zítra, on byl pitomý jak nána. A já to tam zařídím, že jezděte si tady po Čechách a ne, abyste tady jezdili. Řeknu Rally Vltava. 2 dny a 2 noci s jednou přestávkou velkou. A ta noc byla plná RZ. V nočních etapách se RZ nejeli, protože to bylo celý RZ. No, protože nebylo omezení na toto, tak ten dostavil trať. Já jsem pak stavil několik let, ale taky trať, tak jsem to dělal stejně. Taky mě nadávali. Tam se to hučelo naplno všecko. Takže my jsme tu třeba na Rally Vltava musela být napsaná celá noc jako rychlostka. To se dělalo, to jsme třeba tu jednu noc, to za den neuděláte. Jeden den, pak třeba jsme dělali ještě druhou část a pak jsme podle toho prvního ještě si udělali kontrolu, že jo? Ještě jsem to opravoval. Jsme dělali 4 barvičky, normálně se psalo, poprvé jsem trénink, tak jsem vzal zelenou, zase jsem tam zelenou si něco doškrt a pak ještě třeba se ta rychlostka jela třikrát, dvakrát, tak při prvním průjezdu tou rychlostkou, jako
dvakrát v průběhu, že jo, že se tam byla to RZ1 třeba a pak ještě RZ8, no, tak to se samozřejmě to při tom prvním průjezdu opravovalo, co se šlo i rychlejc, nebo kde byla chybička, tak se to ještě zase opravilo. No, tak. No, musíte mu věřit, to jinak to nemůžete dělat. Pepík byl takovej, že nedělal to tak, že byli lidi, byli závodníci, kteří jako si museli tu tvrdou mez odzkoušet, že to opravdu už víc nejde. No tak to skončilo, že taky se třeba zničil auto, že jo. Ale on díky tomu, že protože on 2 roky předtím nějak on jezdil motorky a to si musel dělat sám v garáži a teďka viděl, jak se ty garáži a jeho brácha jezdil auta, že jo, tam a ve Vrchlabišti. Tak on do ty dílny občas takhle tam přišel a pak šel dělat do fabriky teda k jiný práci, ale to odpoledne jsme byli vždycky v té dílně, že jo. Do 6, do 8 taky díl, no. A každý už do toho pak trochu musí dát toho svýho, že jo. Někdo byl, samozřejmě jsme to v začátku kopírovali od toho, co jsme kde zjistili, to jsme chodili do vývoje ke klukům, že jo, a tam třeba ten Jarda Bobku, to byl takovej frajer, že ten si každý ozál jako, aby ho naučil. On ne, že by něco tajil, nebo to. On byl rád, že někdo zase dělá stejný bláznění jako on celý život, tak jako toho Pepika. Já jsem tam všude takhle povodil a jsem si samozřejmě s ním znal, ale když jsem chtěl, aby jsme něco to, tak si já jsem dojednal ve vývoji se šéfem, že ho tam můžu na týden dát normálně do práce, že jo, pochodit ty spíchačko. A tak on tam týden s nima dělal a sice neříkal, že by se naučil něco jako to, ale bylo vidět, že jako získal takovou perfekci trochu, že jo. No to se nemůžete tady ptát, že jo. To teda je. Byla pitomá, no. To teda bylo absurdní, teda to. Tak takhle, každý to má nějak. Když to vedu, tak Pepik jezdil motorky, to nějakou tu krajskou úroveň tady. Já jsem jezdil motorky 3 roky předtím. Byl jsem v mistrovství republiky, jsem jezdil v Dukle v Olomouci, jsem rok vojny odsloužil a při posledních závodech jsem si zlámal nohu v tamhle v Horšovském Týně. No a tím jsem vlastně s motorkama skončil, protože jsem šel, nastoupil jsem do té Škodovky tady ve Vrchlabí. No a samozřejmě, že první týden v pondělí jsem přišel a v pátek už jsem byl v té soutěžní dílně tam, že jo. A Brunslík pát, jsi ten, ty jsi blázen, ty jsi má motorku. Prosím tě, to pojď sem, tady tě posadíme do auta, časem to máš 4 kola, to je lepší, prosím tě. Jirka Šedivej je trošku taky takový výbušnější a já jsem tam byl 2krát v jejich dílně, než jste mezi nima, tak to nevíte, ale z toho povrchního pohledu to byla s nima srebna, no. Protože to po takových situacích, to, když to stavil v té časovce a bylo tam 2 minuty času, tak vystoupil každý na jednou stranu a šli se projít jeden dopředu, jeden dozadu. No, a pak zase museli stejně sednout do auta a odjet. A to se stává. To je, tam musí být taková nějaká tolerance samozřejmě, ale nesmí zase být moc. No. Já jsem chápal, že jako mít fára nemůžu mít chybu, že jo. My jsme měli
rozpis na každou RZ-tu. Jsme nejeli nikdy RZ-tu jako naslepo, to ne. A takže já jsem to udělal tak, že s mapou rád dělám, tak jsem za mapu říkám, Pepiku, tady si zajedem asi 10 km, 15, ale pojedem teda po trati a nepojedem po hlavní silnici, že jo, protože byla třeba byla dálnice, tady byla jedna rychlost, tady byla druhá rychlostka, no tak to, a my jsme jeli takhle třeba k tomu. Ty silnice jsou v každém tom státě trošku jako odlišný, mají jiné normy a taky zvyklosti. Že? A tohle jsou vedlejší silnice, tak většinou starý, takže se vás může nasrat, když takovýhle nabob, který akorát, že sloužil režimu polskému, že jo, a to, tak jsi měl tyhle ty výsady, s nikým se nebavil, byl prostě, to byl Bůh, jo. Tak to bylo tak, že on by si ten rozpis mohl taky udělat, ale byl jiný. Jo, proč to nejeli, když by tam jeli. Takže on možná neměl ani rychlostky, protože mu to nepotřebovalo s tím autem, jo. Takže si tu rychlostku třeba pojel, tak to neměl tak dopilovaný, jako jsme to museli být my s těma slabšíma autama. No a tak mezi etapama, jenom mezi rychlostkama teda v etapě, že jo. Ale ty etapy byly našlapané tenkrát, to se muselo jít jako ostře, tak proto my jsme tam ten rozpis museli mít, to už jsme znali, jak to všechno je, tak a to on taky věděl, že jo, protože mě pošle tam koukne do auta, že mám tam noty, jsem noty vždycky teda schovával, vždycky si měl holtu a někde vyhodí na okno takhle, jo. No, tak dojeli jsme ho. Dojeli jsme ho a jsme, no jo, to je zásada. A po pár, ani ne po kilometru, blinker pravej dal, uhnul na kraj, Pepiku dal, bing, bing, a on za náma. Tak jsme ho takhle táhli. Teď já jsem vytáhl mapu, říkám teď. A ještě jsem musel jsem diktovat, ale u toho jsem někde zjistil, možná jsem vytáhl mapu, to už dneska nevím, já jsem koukal do rozpisu, že tam byla křižovatka, že se má odbočit doprava, že jo. Když jsme se k takovému nějakému místu jako blížili, tak jsem říkal, Pepiku, jestli se ho chceš zbavit, mám nápad. Já ti řeknu 300 metrů, 400 metrů před nějakou odbočkou, takhle úplně kolmo doprava, tak ty jeď pořád a přejeli jsme to a jako jsme zajeli na kraj a jedem zpravovat. On odjel. No nějak takhle, jo, možná to nejde do detailu, tak Pepik ten má paměť na ty věci, ten by toto, ale prostě z nastranosti, že takovýhle nabob prostě si už toliká roku akorát má slávu z toho, že má někoho, se říkal tenkrát, že je mezi politikama v Polsku, že jo. No, to je jednoduchý. Na noc potřebujete světla. A protože tenkrát se to jelo vlastně den a noc, že jo, celá, no, tak se ty světla na den se možná sundali, a to byla celá ta trubka, to bylo rychlé, zastrkali se tam korektory, no protože když jste někoho dojel na rychlostce, tak od kamení to máte posvědlet taky třeba, že jo. Taká jedna kváha, to, že jo, to kus ty trubky a čtyři světla, to ono to 8 kilo mělo, nejme tomu. Jsme rozbil auto, tak jsme si ho museli opravit, když to opravit, anebo sehnat nový, no. A třeba RS-ko to sehnat nový nešlo, že jo. No tak při každém tom rally byly něco bylo lehkého, tak stíhalo se, ty přejezdy se stíhaly, takže to nebyl problém na tankování. No a na Škodov tady u nás tenkrát a ve světě taky se jezdili takzvané sprint etapy. No a to bylo celou noc, to byla neuzavřená rychlostka, což bylo jako riskantní, jako to, ale tenkrát ten provoz taky byl nějaký menší, že jo, a to všechno, tak to nějak všechno přežilo. No a bylo to tak, takže prostě já jsem dělal tratě, dělal jsem rally Vltavu asi dvakrát a
řadu jiných takových, tak jsem tam samozřejmě narval taky takovýhle sprint etapy, že jo, který byly časovky, časovky, 55-60 kilometrů, máš na to 42 minut. No. No tak to jsme si museli vybrat a říct, takový ty musel, že jsem já zas, já že jsem tím, že jsem dělal ty tratě, tak jsem tyhle ty figle všecky znal a dovedl si to představit, takže o to se Pepik nemusel starat, že to jsem řekl, hele, tadyhle je etapa 60 kilometrů, průměr tam je 70, ale je to po dobrých cestách, tak tankování dáme sem, hotovo. My jsme neměli jsme žádnou haláku, která by byla, se dala říct, že by byla jako i nebezpečná. Uvázané jste, auto se vám rozbije po přední okno dál, to už by muselo být opravdu 148 Tatra veliká, naložená kamením a trefit do nárazníku předního. Že jo, takže to ne. No, trochu mě to chybí samozřejmě, ale tak já jsem pak dělal kupu let třeba trať na rally Škodu dvakrát nebo třikrát. Myslel jsem, jo, to znamená, že jsem musel předat rukopis itineráře někdy do konce listopadu na ten další rok, který se jede zase v červnu, že jo. No, tak to znamená, že si musíte naštudovat z mapy, ze zkušenosti, nebo co jste kde objezdil. Ono těch možností asi není tolik. To je spíše v tomto trošku uměle nějak nakombinovat, aby to vytvořilo třeba nějaký takový ty pastičky, co kde byly, to jsem taky měl. No, tak to jsem dělal rally Škoda trať asi 3 roky. A to už nevím, kolikátý rok to, ale taky jsem tam schoval takový schovávačky, no. Jsem z Náchoda, že jo. Z Náchoda na Dobršov je klikatá cesta. Etapa byla z Náchoda na Dobršov a do Kvasin. A do těch Kvasin z toho Dobršova s kratkama, těma lesníma cestama, to byla taková svinárna docela. A to, kdo si jako nenašel z mapy tak musel ten začátek se na tom asfaltě musel jít opravdu fest. Se to je v noci někdy po 11. hodině, že jo? Opravdu festovně, aby ten zbytek nemusel to auto ničit. Protože když to někdo zjistil až tom rozbitým, že má ještě jet 15 km a že už je ve svý, pomalu, že už mu to vychází, že přijede ve svý minutě a teď mu řekne, hele, Franto, musíš přidat, my to bychom hrábli, že jo, tak je to zbytečný, že se to ničí to auto, no, tak. Garáž mám ve Vechlabí a tam jsem si nedal dohromady ještě ani nílnu na auto. Tam je, vyžaduje takovou generální úklid. No, fotím rád s foťákem. A pak mám tady mamku na starosti, taky mám. Já mám na starosti teda. Všechno zapomenu.